Krásné dobré odpoledne vám všem. Poprosím o zpětnou vazbu, jestli vidíte prezentaci a jsem slyšet. Ano, oboje ano. Super, děkuju. Aleš šel sice po obědě, ale já jdu po Alešovi, což je vždycky obrovský challenge a jdu hlavně s tématem, které není vždy zajímavé, ne vždy oblíbené. Pravdou je, že skutečně jsme se 2 roky neviděli a za ty 2 roky se v oblasti práva a kybernetické bezpečnosti udála celá řada věcí. O čem to vlastně dneska bude? Asi o těchto 6 oblastech, samozřejmě o právu, o čem jiném, když se budeme bavit o paragrafech. Nicméně o právu a vhledu do kybernetické bezpečnosti, to, co bych chtěl představit, je nějaký scope Evropské unie. Vrátím se malinko k GDPR a ke kybernetické bezpečnosti a rozhodnutí soudů, případně dozorových orgánů v této oblasti. Zaměřím se pak na jednu z norem, jedno z nařízení, které je vlastně už platné v rámci Evropské unie a poslední část se bude věnovat banu webu. Tu poslední odrážku tady mám záměrně, protože vlastně celá ta prezentace má ukazovat to, že svět, byť práva, není rozhodně černobílý a spoustu věcí lze vnímat různými způsoby. Je mi strašně líto, že se nemůžeme potkat naživo, protože pak byste zažili to, co zažíváte běžně. A to jsou moje otázky do publika. Jaká je vlastně funkce práva? Co pro vás, pro drtivou většinu ajťáků, představuje právo? A budu rád za jakoukoliv zpětnou vazbu do chatu. Dovedu si představit, že ta reakce bude taková stylu něco, co mě brzdí v tom, abych dělal dobře svoji práci, oprus, nastavování pravidel a podobně. Nicméně právo je jeden z normativních systémů a cílem práva je regulovat společenské vztahy tím, že nastaví principy, nastaví pravidla. A ty pravidla jsou tady o toho, aby předcházely konfliktům a v momentě, kdy ty konflikty nastanou, aby je řešili případně toho, kdo ten konflikt způsobil nebo zavinil, tak aby potrestali. Právo jako takové by mělo vytvářet úplně ideálně prostředí právní jistoty. Což není nic jiného než takové prostředí, kdy my, občané, vnímáme právo tak, že je relativně jednoduché, předvídatelné, má dlouhodobý charakter a zakotví v nás takové ty základní úzusy, kterým je, že nikdo nesmí být krácen na svých právech jinak a způsobem, než který stanoví zákon. Případně to, že když porušíte zákon nebo právní normu, tak budete postiženi na základě toho, co ta právní norma umožňuje. Z hlediska právní jistoty je asi nejpředvídatelnějším normativním aktem, který teda nemá povahu práva, ale má povahu náboženského přikázání, tohle desatero. A můj dotaz, a byl bych moc rád za zpětnou vazbu, dokážete bez toho, že byste se podívali na Wikipedii nebo vyhledali si to v Google, dát do chatu nebo do slajda kompletní desatero všech 10 přikázání, které my jako západní v uvozovkách křesťanská společnost vnímáme nebo jsme vnímali jako základní pravidla, která nám byla dávána jako základní normativní systém, který v nás vytvářel jakousi právní jistotu. Druhá otázka by pak byla, jestli v současné době pro nás desatero v té podobě, v jaké bylo prezentováno nebo je prezentováno v Bibli, má nějaký význam, nebo jestli jsme v době, kdy máme chuť zažívat a řešit jiná desatera. Jestli jsme v době, kdy vlastně právo, ať už definované církví, náboženstvím, nebo právo kodifikované v právních dokumentech má pro nás nějaký význam. A nebo jsme se přesunuli do toho stavu, kdy vlastně to právo a tu regulaci toho normativního systému nám diktují poskytovatelé služeb, které využíváme, které běžně konzumujeme na denní úrovni, ať už jsou to operační systémy v našich počítačových systémech, ať už jsou to aplikace, bez kterých nemůžeme žít, a ať jsou to sociální sítě, které chceme sledovat. Do tohle právní, z mého pohledu, nejistoty pak samozřejmě zasáhnou i další velikáni a zasáhnou různými způsoby. Ať už je to John Perry Barlow svojí deklarací nezávislosti kyberprostoru, anebo jsou to jiná vyjádření více či méně utopická. V tomhle prostředí je pak velkou otázkou,
do jaké míry věříme v to, že právo v prostředí informačních komunikačních systémů existuje, že má tu regulatorní funkci, že je schopno nám cosi zaručit a garantovat. A ono, ty otázky jsou samozřejmě hypotetické, budu rád za diskuzi, nicméně pravdou je, že zažíváme dobu, kdy se právo velmi výrazně vměšuje do oblasti kybernetické bezpečnosti. Když si vezmu historický pohled na kybernetickou bezpečnost, tak jste řešili takové věci, jasně, potřebuji antivirus, potřebuji IPS-ko, IDS-ko, potřebuji Next Gen Firewall, potřebuji tyhle technická řešení, ale vlastně k čemu je mi právo? Co mi to právo dá za ten bonus, za ten další přínos k budování kybernetické bezpečnosti? A já na to zkusím odpovědět na konci své přednášky, případně kdybych na to zapomněl, tak v rámci diskuze moc rád zodpovím. Z pohledu budování kybernetické bezpečnosti a práva je vhodné se podívat na problematiku rámce bezpečnosti Evropské unie, který stanoví, že máme celou řadu oblastí. Jedna z těch oblastí je ochrana prostředí, ve kterém se pohybujeme, a mimo jiné ochrana kybernetického prostředí. Samozřejmě i reakce na jednání, která mají povahu zločinů kybernetických. Vedle tohohle obecného rámce, nebo respektive tím, aby tento obecný rámec byl naplněn, nebo proto, aby byl naplněn, Evropská unie přijala celou řadu nařízení a směrnic, které tuto oblast řeší. Tou první směrnicí, která v podmínkách České republiky byla implementována dřív než na úrovni Evropské unie, je směrnice NIS. Předpokládám, že jste o ní alespoň rámcově slyšeli. NIS byla implementována nebo přetvořena v podmínkách České republiky do zákona o kybernetické bezpečnosti a prováděcích předpisů tohoto zákona. Efekt NIS a tyto dva slajdy jsou vytaženy z návrhy NIS 2, na který máte v prezentaci odkaz. Efekt NIS byl takový, že rozhodně přispěl k zlepšení schopností v oblasti kybernetické bezpečnosti. Bylo docíleno toho, že členské státy přijaly národní strategie a určili orgány, které mají řešit kybernetickou bezpečnost. Z tohohle pohledu lze konstatovat, že NIS rozhodně naplnil svůj účel a vytvořil ty single point of contacty v členských státech, na které se můžete obracet. Zároveň NIS si kladl za cíl zvýšit spolupráci členských států a definovat subjekty, respektive oblasti, které je potřeba subsumovat a chránit v rámci směrnice NIS. Kromě těch pozitivních přínosů samozřejmě NIS přinesla i, nebo po implementaci NIS byly zjištěny určité problémy. A to je zaprvé to, že existuje nízká úroveň kybernetické odolnosti podniků v Evropské unii, nestejná odolnost členských států a jednotlivých odvětví a nízká úroveň společenského povědomí o problematice kybernetické bezpečnosti, což všechno odkazuje ve finále na koncového uživatele, na vnímání kybernetické bezpečnosti, jako respektive na nevnímání kybernetické bezpečnosti jako celku budování organizace, vytváření systémů a jejich následné implementace. A problémy, které samozřejmě vznikly a přišly po implementaci NIS, byly i dalšího charakteru, a to takového, že se jako společnost vyvíjíme a transformujeme se v digitální společnost. Digitalizuje se vnitřní trh Evropské unie, ale samozřejmě i ten trh vnější. A samozřejmě přišel už několikrát zmiňovaný COVID-19, který nás de facto donutil přesunout se v řadě případů, kdy je to jenom možné, do online světa. A v ten okamžik jsme se stáli víc závislí na opět informačních komunikačních technologiích a na službách, které jsou s těmito technologiemi svázány. Což pochopitelně vedlo k nárůstu kybernetických bezpečnostních hrozeb, útoků a sofistikovanosti, respektive zdokonalování těchto útoků, s tím, že bylo identifikováno na úrovni Evropské unie, že tyto útoky jsou samozřejmě jak vnitřního charakteru, tak charakteru vnější. Evropská unie z tohoto pohledu přijala strategii kybernetické bezpečnosti, kterou postavila na
čtyřech základních pilířích, kterým je ochrana údajů, garance základních práv, garance bezpečnosti a kybernetické bezpečnosti. A tyhle čtyři pilíře představují jakýsi předpoklad pro posílení společnosti v této současné digitální době. Když projdu ty pilíře postupně, nejsem si jistý, že je projdu úplně všechny v tom času, který mám, ale zkusím, tak začnu tím pilířem, který se vztahuje k ochraně osobních údajů. Zažili jsme si semináře o GDPR, následné semináře po implementaci GDPR a myslím si, že jsme dělali i seminář rok poté GDPR a tak dále. Nicméně tahle problematika se dále vyvíjí. Jedna z těch oblastí, která se vyvíjí, je oblast předávání osobních údajů mimo teritorium Evropské unie. A ve vztahu k této problematice je významným rozsudek vztahující se k Maximilianu Schremsovi a jeho sporem se společností Facebook v té době. Tento rozsudek vlastně zapříčinil to, že byla zrušena dohoda, která garantovala jakési předávání osobních údajů mimo Evropskou unii do Spojených států amerických, kde jsou typicky hostováni oni největší provideri služeb jiných než služeb spočívajících v konektivitě. A v tom rozsudku mimo jiné zaznělo to, že omezení ochrany osobních údajů, která plynou z vnitrostátních předpisů Spojených států amerických, nejsou upraveny takovým způsobem, aby odpovídaly požadavkům, které jsou v zásadě rovnocené požadavkům vyžadovaným unijním právem, a zejména zásadou proporcionality. V tomto případě bylo namítáno zejména to, že k daným osobním údajům mohou přistoupit bezpečnostní složky Spojených států amerických, a to i v případě, že dané společnosti hostují ty data mimo území Spojených států amerických, typicky v Irsku. Celé rozhodnutí nebo rozhodování v oblasti ochrany osobních údajů a jejich předávání mimo Evropskou unii nebo respektive nakládání s těmito údaji tímto rozsudkem nekončilo. V roce 2020 došlo k případu, který vyústil v rozhodnutí dozorového úřadu v Rakousku, který vlastně konstatoval, že IP adresy, cookies, reklamní identifikátory je třeba považovat za osobní údaje, ale je tedy potřeba s nimi takto zacházet. Celá ta podstata tohoto případu byla, že uživatel navštívil stránku, která se jmenovala zdravotnictví, a tato stránka využívala nástroj Google Analytics, který pozbíral data o tom konkrétním uživateli a předal je mimo Spojené státy, mimo území Evropské unie, konkrétně do Spojených států amerických. A tento uživatel namítal, že si nepřeje, aby s jeho osobními údaji bylo tímto způsobem nakládáno. A Rakousko ve vyšetřování nadále pokračuje, nicméně v mezičase rozhodoval dozorový úřad i v Nizozemsku, kdy onen dozorový úřad prošetřuje dvě stížnosti na používání Google Analytics v Nizozemsku a opět se dostává do té pozice, že je víceméně před rozhodnutím, kdy řekne nebo konstatuje, že ta služba Google Analytics zřejmě nebude povolena. A zároveň tento dozorový úřad konstatuje, že existují různé nástroje, softwarové nástroje, které si majitelé webových stránek mohou sami nainstalovat na svůj vlastní webový server, bez toho, že by používali Google Analytics. A tou vlastní instalací sníží rizika, která se vztahují k ochraně osobních údajů. Mohli byste si říct, že reakce ze strany Spojených států amerických těch providerů bude vstřícnější, bude spočívat v hledání nějakého konsenzu, nějakého řešení, jak zabezpečit bezpečné zacházení s těmito osobními údaji. Nicméně reakce mají spíše jiný charakter, a to tak, že například společnost Meta Platforms pohrozila, že pokud nebude mít možnost uchovávat data uživatelů na serverech hostovaných nebo teritoriálně lokalizovaných ve Spojených státech amerických, tak znemožní používání svých služeb v Evropské unii. Je jasné, že i toto vyhrožování nebo toto konstatování může být jakýmsi stupínkem, který povede k vyjednávání o dohodě Privacy Shield 2. Nicméně z mého pohledu by to mělo vést k jednomu konkrétnímu bodu, a pokud
tyhle služby používáte, zazálohujte si svoje data, pokud je nemáte zazálohováno. Kromě GDPR se do problematiky ochrany osobních údajů vtěsnal i Evropský kodex pro elektronické komunikace. Tento kodex konkrétně mimo jiné řeší i problematiku cookies, na které byl standardně používán princip opt-out, tedy co výslovně neodmítnu, to dostávám. Tento princip byl víceméně zrušen, víceméně. Samozřejmě tento princip je v některých oblastech možné aplikovat. A do podmínek České republiky bylo toto nařízení implementováno novelou zákona 127 o elektronických komunikacích, které je účinné od 1.1.2020 a které vlastně sbírání a zpracování cookies postavilo na principu opt-in, to znamená na základě prokazatelného souhlasu. Jak už jsem na začátku říkal, ten princip opt-out se netýká absolutně všech cookies, samozřejmě je možné ji aplikovat na cookies, které jsou nezbytně nutné pro přenos práv, poskytování služeb, včetně zajištění bezpečné komunikace. Pokud byste k tomu chtěli zjistit více, můžete se podívat na stránky UOU a případně na stránky CESnet, jak my zpracováváme osobní údaje. Další právní normou, která už spadá spíše do oblasti kybernetické bezpečnosti a věnuje se vymezení některých práv a povinností, je Cyber Security Act, který se vztahuje primárně k agentuře ENISA. Přeskočím ho nicméně pro vás zájemce, kteří by se s ním chtěli seznámit, nechám vám odkaz. Co nás čeká? Rozhodně nás čeká spousta změn, které se nás dotknou v oblasti kybernetické bezpečnosti. Za prvé je to návrh směrnice Evropského parlamentu a Rady o vysoké společné úrovni kybernetické bezpečnosti v Unii, takzvaný NIS 2. Když bych měl porovnat NIS a NIS 2, tak nalezneme určité rozdíly, určité problémy. Za prvé, NIS 1 předpokládal, že některé organizace nebudou závislé na informačních komunikačních systémech, případně nebudou těmito systémy ovlivnitelné nebo napadnutelné. NIS 2 od tohohle pojetí upouští. NIS 2 zachovává současná odvětví, nicméně přidává odvětví nová, která jsou v tom sloupečku více vpravo. NIS 2 zároveň přináší to, že identifikace a regulace jako taková dopadne na organizaci, která bude určena nebo je určena nebo která se určí, jako na celek, nikoliv na jeden konkrétní systém, který je závislý na fungování konkrétní služby. NIS 2 zároveň odstraňuje rozdíl mezi provozovateli základních služeb a poskytovateli digitálních služeb. Konkrétně stanoví to, že v NIS 1 byly často klasifikovány ty orgány nebo služby na základě jejich důležitosti a byly rozděleny do kategorií, v důsledku čehož byly podrobeny různým režimům dohledu, což vlastně ve finále mohlo vytvářet určitou disproporcionalitu. NIS 2 také posiluje požadavky na zabezpečení pro společnosti tím, že zavede přístup k řízení rizik, který poskytuje minimální seznam základních bezpečnostních prvků, které je potřeba použít. NIS 2 současně zavádí dvě kategorie subjektů, a to je kategorie nebo subjekt, který je označen jako essential entities a druhá skupina je označena jako important entities. Co se reálně stane? Nedokáží predikovat, protože když se podíváte na rozdělení, tak jak je definováno zákonem o kybernetické bezpečnosti, ať už od poskytovatelů konektivity, poskytovatelů významné sítě, digitálních služeb, významných informačních systémů, poskytovatelů základních služeb, anebo subjektů kritické infrastruktury, tak to členění je velmi významné, nebo je velmi rozmanité, kdežto NIS 2 de facto stanoví dvě skupiny těchto osob. Podotýkám, že tenhle slide je tady záměrně, protože za chvíli ukážu, že to možná nebude tímhle způsobem pojato, že to může být pojato ještě nějak jinak. Každopádně NIS 2 zanáší celou řadu dalších změn, ať už je to například povinné vzdělávání managementu a vyšší míra odpovědnosti managementu za budování kybernetické bezpečnosti.
zavádí de facto minimální bezpečnostní standardy, hlášení relevantních událostí hrozeb, a tentokrát zanášení těchto hrozeb do registru ENISI, identifikace, způsobněny identifikace povinné osoby, povinné certifikace kybernetické bezpečnosti, případně i vyšší pokuty, které se skutečně inspirovaly tím, co přineslo GDPR. Otázkou je, jak pak to bude implementováno na konkrétní subjekty v konkrétním státě. Ve vztahu k NIS 2 je potřeba vymezit nebo vyzdvihnout jednu činnost, a to je činnost Národního úřadu pro kybernetickou bezpečnost, který vyzývá odbornou veřejnost k zasílání návrhu na změnu zákona o kybernetické bezpečnosti. Tento zákon bude muset být změněn a za chvíli ukážu proč, protože vlastně to pojetí, které je dáno NIS 1 a její implementací do podmínek České republiky v podobě zákona o kybernetické bezpečnosti neobstojí. Otázkou je, kdo všechno bude NISem 2 regulován. V současné době zákon o kybernetické bezpečnosti v různých oblastech reguluje zhruba 500 až 600 subjektů v České republice. Při jednání s kolegy ze Spolkové republiky Německo jsme došli k tomu, že v Německu je regulováno zhruba 4,5 tisíce subjektů a NIS 2 přinese desetinásobný nárůst těch subjektů, které budou regulovány. To znamená, v podmínkách České republiky si lze představit, že subjektů, které spadnou pod NIS 2, respektive pod nový zákon o kybernetické bezpečnosti, bude někde mezi 5 až 6 tisíci. Krom NIS 2 je současně předkládána na směrnice Critical Entities Resilience, která se věnuje ochraně nejvýznamnějších prvků kritické infrastruktury, respektive prvků, které by měly být chráněny v rámci každého daného státu. Jenom pro vaši představu, tato směrnice, nebo respektive návrh této směrnice, byl vydán stejně, jako byl vydán návrh směrnice NIS 2. Má i stejné memorandum a vlastně potřebou nebo cílem je vytvořit jednotný přístup mezi oboma dvoma směrnicema, nastavit jednotná opatření, která mají zvýšit bezpečnost, ať už fyzickou, nebo onu digitální. Otázka je, co se stane. Je rozhodně přínosem, že komise uznala rostoucí vzájemnou provázanost a závislost fyzické a digitální infrastruktury. Otázkou je, jak pak tato vzájemná provázanost bude implementována do podmínek České republiky, jak my přistoupíme ke změně nejen zákona o kybernetické bezpečnosti, ale třeba i krizového zákona. Nastíním za chvíli několik problematických bodů, na které můžeme narazit. To, kdo určí, co respektive jaký subjekt spadá do kritických subjektů, je na každém státě. Ten zajistí, aby tyto subjekty byly určeny a aby byly o svém určení informovány. Je to fajn, to, co by mělo skutečně, nebo k čemu by skutečně mělo dojít, je k bližší provázanosti činnosti, a teďka zejména hasičského záchranného sboru, který je garantem za krizový zákon, a NÚKIBu, který je garantem za zákon o kybernetické bezpečnosti. Nastavení pravidel, která budou aplikována, protože současný krizový zákon ne zcela vhodně pracuje s těmi hrozbami a s prvky, které jsou určovány například podle zákona o kybernetické bezpečnosti. To, k čemu dojde, bude určitě k jakémusi prolnutí mezi fyzickými, kybernetickými hrozbami a vznikne skupina hrozeb, které budou považovány nebo představovány jako hrozby digitální. Pokud jde o to, koho se to... CER 2 se mimo jiné dotkne oblasti telekomunikací a digitální infrastruktury a když se podíváte na to, co je v této směrnici definováno jako digitální infrastruktura, je to řada služeb, kterou v současné době částečně máme vymezenou v zákoně o kybernetické bezpečnosti, ať už jsou to top level domény, ať už jsou to cloudové služby, ať už jsou to veřejné sítě elektronických komunikací. Kdy se téhle velmi významné změny můžeme dočkat? Reálně v roce 2025,
si můžeme říct, že s největší pravděpodobností vstoupí ony transponované směrnice v účinnost v podmínkách dané republiky, protože je předpoklad, že v letošním roce bude NIS 2 schválena a pak bude legisvakační lhůta, která bude spočívat v tom, že jednotlivé státy implementují tuto směrnici do svých vnitrostátních předpisů. Problémy, které v současné době jsou a které řešíme, je to to, že mnohdy se subjekty překrývají. Je to to, že nejsou zcela vhodně nastaveny kritéria pro určení prvků kritické infrastruktury v některých odvětvích. Typickým příkladem je zdravotnictví. Určování služby jako celku, rozdílnost určování subjektu, který je organizační složkou státu versus určování subjektu soukromého, kdy typicky soukromý subjekt je určován pomocí opatření obecné povahy. Mnohem logičtější by bylo tady uplatnit třeba rozhodnutí podle správního řádu a tak dále. Těch problémů je celá řada z pohledu práva, nicméně ten největší problém je následující, a to jsou lidé. Lidé nejsou, kouzlem se neobjeví a představa, že za 2 nebo za 3 roky tady vznikne tak velký lidský potenciál, který naplní požadavky NIS 2, CERu a dalších směrnic, případně nařízení, které vám budu ukazovat, je z mého pohledu iluzorní. Je otázkou, jestli si zákonodárci, kteří tvoří tyto právní normy, uvědomují toto slabé místo, jestli s ním pracují, jestli vytváří podmínky pro odstranění tohoto z mého pohledu největšího problému, protože lidé, kvalifikovaní lidé nejsou a opravdu bude problém je sehnat. Aby jsme neskončili jenom NISem a CERem, bude existovat, nebo v současné době je připravena celá řada dalších právních aktů, ať už je to návrh nařízení, které se vztahuje k odolnosti finančního sektoru, akt o digitálních službách, který zpřísní pravidla pro online reklamu a odpovědnost za odstraňování nezákonného škodlivého obsahu, typicky dezinformací na internetu. Případně akt o digitálních trzích, který zvýší dohled nad velkými hráči, vyhledávači sociálními médií, online tržišti a tak dále. Čeká nás z toho mnohem víc. A opět budete narážet na lidský potenciál, který vám bude chybět, ať už v oblasti technické, právní, anebo v oblasti krizařů, analytiků, riskařů, manažerů kybernetické bezpečnosti, architektů, auditorů. Je to něco, co mě z pohledu ukotvování právní jistoty, tvorby a rozumnosti přístupu práva k reálnému světu minimálně v tomhle pohledu chybí. Další oblastí, kterou chci zmínit, je nařízení Evropského parlamentu, které se věnuje potírání teroristického obsahu. Toto nařízení je platné a je účinné a toto nařízení stanoví podmínky pro to, jakým způsobem má být potírán teroristický obsah online. A opět doporučuji tohle účinné nařízení si projít, přečíst. Odkaz budete mít v prezentaci, která bude volně přístupná. Já z tohohle nařízení vytáhnu jenom pár klíčových bodů. A jedním z těch klíčových bodů je, že poskytovatel hostingových služeb, který je vystavený teroristickému obsahu, zahrne do svých podmínek ustanovení, které se týká zneužívání jeho služeb k veřejnému šíření teroristického obsahu, a toto ustanovení uplatňuje. Samozřejmě to musí učinit tak, aby to nebylo diskriminační, aby to bylo přiměřené, vhodné a tak dál. OK, tak upravíme podmínky používání té služby, informujeme uživatele. Nicméně ten poskytovatel je povinen přijmout i další opatření, která by měla zabránit zveřejnění a šíření teroristického obsahu. Typicky vhodná technická a provozní opatření nebo kapacity, jako je například odpovídající personál nebo technické prostředky, které identifikují a rychle odstraní teroristický obsah. Musí samozřejmě, nebo měl by přijmout mechanismy, které mohou pomoci uživatelům velmi jednoduše, rychle a efektivně informovat toho providera o tom, že na jeho serverech nebo na jeho úložištích se nachází teroristický obsah.
a případně má zavést jakékoliv další mechanizmy ke zvýšení informovanosti o teroristickém obsahu. OK, to znamená, ten provider, který už v současné době je nějakým způsobem v podmínkách České republiky regulován, přijme další opatření specificky vůči teroristickému obsahu online. A ten problém ale nastává trošičku dál a ten nastává z mého pohledu například v odstavci 4. toho článku 5. A to je stav, kdy je ten poskytovatel vystaven teroristickému obsahu. A vystaven je tomu teroristickému obsahu, pokud v posledních 12 měsících odstranil 2 nebo více pravomocných příkazů k odstranění teroristického obsahu, který se u něj nacházel. To znamená, někdo do jeho hostingové služby, která je poskytována z pravidla za úplatu, jedno, co tou úplatou je, nahraje obsah, který může mít povahu teroristického obsahu a orgán vydal rozhodnutí, že ten obsah je skutečně teroristický a že ho ten provider má odstranit. V takovém případě ten provider, respektive na toho providera, jsou navalena další opatření, která jsou kontrolována, respektive je kontrolováno, jak a jestli přiměřeně postupuje ve vztahu k té skutečnosti, že už se několikrát stal tím prostředím, ve kterém byl ten teroristický obsah vystaven. Tohle nařízení je částečně, nebo respektive některé části z tohle nařízení jsou transponovány do návrhu zákona proti šíření teroristického obsahu online, který mimo jiné můžete nalézt na těchto stránkách. Doporučuji se na ten návrh podívat, doporučuji se podívat na důvodovou zprávu a doporučuji se možná zamyslet nad tím, jestli sami nechcete vznést připomínky k tomuto návrhu, protože je to oblast, která významně zasáhne do problematiky kybernetické bezpečnosti a do vlastně poskytování hostingových služeb. Tento zákon totiž stanoví, že v ustanovení paragrafu 2, že příkaz k odstranění může vydat Policie České republiky a může vydat příkaz k odstranění toho teroristického obsahu nebo znemožnění přístupu k němu. Když se nad tuhle formulací zamyslíte nebo pozastavíte, tak se vám může zdát, že zažíváte déjà vu, protože něco velmi podobného již bylo řešeno zhruba před 3 roky, kdy Česká republika doimplementovala to, co vyplývalo z úmluvy o kyberkriminalitě, kterou ratifikovala. A tou implementací bylo ustanovení paragrafu 7b trestního řádu, které umožňuje frýzovat anebo znepřístupnit data. Změna pak byla dále promítnuta i do zákona o mezinárodní justiční spolupráci, konkrétně do stavu, kdy zahraniční subjekt vyžaduje data, zafrýzovat data v České republice, případně Česká republika orgán činný v trestním řízení vyžaduje zafrýzovat data mimo území České republiky. Když se podíváte na vlastní návrh tohoto zákona o potírání teroristického obsahu online, tak z mého pohledu to déjà vu spočívá v tom, proč vlastně nevyužíváme k tomu, co ten zákon nebo to nařízení po nás chce, prostředky, které již existují a jsou v současné době podrobeny nějakým mechanismům, ať už kontrolním nebo aplikačním vůči konkrétním providerům. Proč se vytváří další oprávnění? Ta otázka, proč vytváříme další oprávnění, je něco, co mě trošičku trápí, když budu velmi slušný, protože v momentě, kdy přiznám, že mám teroristický obsah a že tento teroristický obsah je online a má například mít povahu toho, že někde umístím video, jak si vyrobit bombu, kterou můžete potom zneužít k teroristickému obsahu, k teroristickému útoku, tak takovéhle jednání je postižitelné například podle ustanovení paragrafu 312e trestního zákoníku, 312e odstavec 2 písmeno b trestního zákoníku. A v ten okamžik mají orgány činné v trestním řízení, kterým jsou mimo jiné policejní orgány, možnost využít toho ustanovení 7b a takový obsah znepřístupnit, zakázat jeho přístup. Další problémy, které mě v té navrhované úpravě trápí nebo které minimálně stojí za zamyšlení, jsou ty, že tahle úprava má podle předkladatele stanovit podrobnější pravidla proti zneužívání hostingových služeb k veřejnému šíření teroristického obsahu.
Na druhou stranu, když se podíváte na ustanovení paragrafu 5 zákona 480 z roku 2004 sbírky, zjistíte, že řada protiprávních aktivit už je, nebo je regulována právě tímto ustanovením a provider hostingu má povinnost třeba takovéto protiprávní obsahy odstraňovat nebo je znepřístupňovat. To, co mi dále chybí v tom návrhu zákona, který je teďka připravován jako lex specialis, je přezkum přeshraničních příkazů k odstranění. Je jasné, že je třeba reagovat rychle, nicméně měly by existovat mechanismy, které by měly stanovit, jak bude přezkoumáváno. A zároveň v tom návrhu není nijak řečeno, jakým způsobem může žádat Česká republika o znepřístupnění tohoto teroristického obsahu online v cizí zemi. Otázkou je, jestli tento záměr zákona vytváří právní jistotu nebo spíš vytváří chaos a právní nejistotu. Z mého pohledu došlo k rezignaci na zapracování vazeb na již platné a účinné právní předpisy. Jsou vytvářeny nové pravomoci pro policii ve správním řízení bez výraznější ingerence státního zastupitelství soudu, což je právě ta ingerence v trestním řízení. Na adresáta, který bude providerem hostingových služeb, tak mohou dopadat různé režimy plynoucí z různých právních předpisů a může nastat situace, kdy bude poskytovatel hostingových služeb úkolován v různých režimech k vykonání téhož, ať už podle trestního řádu nebo podle tohoto nařízení, případně návrhu zákona. Poslední z bodů, které ve své prezentaci mám, je ban webu. Nebudu se teď zabývat tím, co se děje ve vztahu k Ukrajině. Zaměřím se na to, co proběhlo ve vztahu k blokování webu. Tady můžete zažít druhé deja vu, a to je ve vztahu k článku od Ondřeje Saletky, který popsal, jak blokuje CESnet nepovolené hazardní weby. Od 1.1. máme povinnost blokovat i další hazardní nebo další weby, které jsou definovány státním úřadem nebo státním ústavem pro kontrolu léčiv, který nabízí seznam internetových stránek, které mají být blokovány. Z mého pohledu tady rozhodně došlo ke změně, že ty data, která jsou předávány SÚKLem, jsou dána ve strojově čitelném formátu, to znamená, je snížena chybovost člověka při přepisu z PDF skenu do jednotlivých systémů. To, co mi chybí, je například notifikace o změně toho, že došlo k přidání nějakého dalšího nelegálního webu, případně o jeho odebrání z toho seznamu. Neustále je tak požadován prvek lidské kontroly a vynakládání síly na něco, co je otázkou, jestli vůbec má v současné době v téhle podobě smysl. To, co je otázkou vlastně, která se vztahuje k celé mé prezentaci, je, jestli a jak funguje právo v kyberprostoru. V současné době a historicky máme problémy se domluvit na právu válečném, respektive máme problém toto právo akceptovat. Jsme schopni se domluvit a definovat a dodržovat právo v kyberprostoru. Je zřejmé, že v řadě oblastí ne. A dneska už tady několikrát zaznělo to, že Rusko opustí internet. Otázkou je, co a jak pak bude v sobotu sedí. Na druhou stranu můžete narazit i na další články, kdy vlastně stát, který má zaručovat dodržování práv a je třeba ratifikovat státem, který ratifikoval Mezinárodní úmluvu o ochraně práv autorských, deklaruje to, že vlastně se legalizuje softwarové pirátství. Z mého pohledu jsme v době, která rozhodně nevzbuzuje právní jistotu, která mnohdy nabádá k tomu, že právo nebo která mnohdy přispívá k tomu, že právo vytváří větší chaos, než by mělo. Mělo by skutečně pomáhat k utváření právní jistoty. V tomhle stavuje otázkou, jestli se neřídit tímto motem. Z mého pohledu se jim jeden člověk rozhodně řídil a možná věděl proč.
Já děkuju za pozornost a pokud jsou otázky, moc rád na ně odpovím. Ano, také děkuji, Honzo. Máme tady několik otázek. Začnu to na tebe rovnou valit. Máme tady dotaz, jestli by mohlo schválení NIS 2 direktiv protáhnout skrz ozbrojenou agresi Ruska na Ukrajině. Osobně tomu moc nevěřím, protože zvyšování úrovně kybernetické bezpečnosti je jedním z primárních cílů Evropské unie a je otázkou, jestli NIS 2 bude schválena za francouzského předsednictví nebo za předsednictví České republiky. Na NIS 2 panuje z mého pohledu obecná shoda, to znamená, nemyslím si to. Ale je to osobně můj názor. Děkuji. Pak tady máme na odlehčení jeden dotaz, jestli máš rozepsanou nějakou novou knihu? Mám rozepsanou revizi staré knížky a doufám, že příští rok vyjde, pokud se svět nezblázní úplně. Dobře, děkuji. Pak tady máme dotaz, jestli by nebylo lepší, kdyby se Evropa vytvořila vlastní sociální síť a tím by omezila monopol Zuckerberga a tím by byla i více chráněna osobní data uživatelů. Ale bodíku, bylo by to super a myslím si, že je to skvělý business plán vytvořit síť, která bude fungovat v Evropské unii. Na druhou stranu se dostanete do toho stavu, kdy nebudete moc využívat všechny algoritmy, které bodík zmínil a které vlastně vydělávají velké peníze té síti. Ale rozhodně by bylo přínosem mít síť, která by byla v Evropě a stala se celosvětovou. Číňani už to udělali s TikTokem. Určitě je to velmi zajímavý projektový záměr. Určitě. Tak, viděla jsem tam dotaz s požadavkem na zmínění nějakých nejvýznamnějších změn, které se chystají v řadě norem ISO 27000. Přiznám se, že úplně do detailu to nesleduju, držím se jenom nějaké základní povědomí, asi tohle zodpovím teda líp než Honza Kolouch, ale Honzo, pokud bys chtěl, tak šup do toho. Nicméně to, co já o tom vím, tak tělo normy, to znamená ten základ a cíle té normy ISO 27000, to znamená systému řízení bezpečnosti informací, zůstává stejné. Změny se připravují v oblasti přílohy A této normy, to znamená v sadě těch opatření, které jsou aktuálně číslované 5 až 18, které souhrně tvoří nějakých 114 opatření, které organizace zavádějící a se zavedeným systémem řízení bezpečnosti informací musí splnit, protože do těch opatření bude přímočařeji zapracována ochrana osobních údajů, takže dojde i k určité jako restrukturalizaci těch opatření a tím pádem se to dotkne i prohlášení o aplikovatelnosti. Což teda musím přiznat, že jako manažer kybernetické bezpečnosti z toho nemám jako úplně velkou radost, protože to znamená, že budu trávit mnoho hodin nad grafomanií typu, že data jednou nastrkaná do nějaké struktury budu muset přestrukturovat do jiné podoby. Ale jinak si nemyslím, že tu normu čekají nějaké jako hodně převratné, jako nějaké další převratné změny. Znamená nějaké, ano, ty, co jsem řekla, ale nemyslím si, že něco jako totálně jako trenkrvoucího, co by, nad čím by jako tom manažerům kybernetické bezpečnosti vyrazilo dech. Ale pokud mezi přítomnými je někdo, kdo je v těchto těch věcech kovanější a sleduje si to podrobněji, tak teď má možnost promluvit a případně mě doplnit. Já možná jenom doplním, byť to nesleduju už tak úplně, je to skutečně o snaze provázat oblasti regulace tak, aby to bylo řešeno společně. Tak, asi mě nikdo doplnit nechce, takže další otázka na tebe. Blokace webu s ruskou propagandou. Chcete se k tomu vyjádřit? Šlo využít některý právní nástroj, který jste zmiňoval, nebo je lepší cesta SR, nový speciální zákon? A je to o tom, že existují instrumenty, pokud by skutečně se jednalo třeba o weby, které by prokazatelně podporovaly nebo podněcovaly, oslavovaly genocidu a tak dále, tak by naplňovaly znaky skutkové podstaty trestného činu a bylo by je možné blokovat na základě konkrétních ustanovení trestního řádu, klidně to 7Bčko. To znamená, nemyslím si, že je potřeba nový speciální zákon. Spoustu věcí jde řešit už těmi limity, které jsou nastaveny, případně novelizací zákona, které máme. Já zkusím odpovědět na tu první otázku. Stát určí do měsíce, má NUKIP personální kapacitu. Nemyslím si, že má NUKIP personální kapacitu. Personální kapacita je něco, co chybí nám všem a je otázka, jakým způsobem
To bude skutečně řešeno v NIS 2. Myslím si, že u řady subjektů tam dojde k sebeurčení na základě kritérií, která budou jasně stanovená a definována. A tohle je opravdu z mého pohledu největší bolest všech těchto právních úprav, protože velmi často argumentují tím, no ale my přidáme ještě jednu malou povinnost, jenže těch malých povinností se pak na konkrétní osoby navrší tolik, že je to nereálné stihnout nebo zvládnout v jednom nebo ve dvou lidech. Děkuji. Zeptám se obdobně, nemáme tady mezi posluchači někoho z NÚKIBu, kdo by chtěl tohle k této otázce se nějakým způsobem vyjádřit? Pokud nemáme, tak ještě jsem tam viděla jednu otázku, která tam pravděpodobně přišla už v době, kdy ještě prezentoval Aleš Padrta. Myslím si, že to je otázka směřující za forenzní laboratoří, takže bych poprosila Aleše, aby se pokusil odpovědět. Je to v podstatě takový návrh, předpokládám, jestli by se forenzní laboratoř CESnet v rámci svých školení nebo prezentací nedokázala zaměřit na forenzní analýzu mobilních zařízení. Ještě s dovětkem, že s ohledem na nárůst počtu mobilních zařízení a já osobně doplňuji důležitost a toho, jak se víc a víc věcí přesunuje do mobilu, by to bylo vhodné. Tak to je... Ta forenzní analýza má spoustu různých oblastí a je to od, že máte první disky, paměť, síťový provoz, mobilní zařízení a já nevím, reverzní analýza, spoustu dalších věcí, záleží na tom, co se jakoby dělá. A málo která laboratoř je schopná dělat úplně všechno, protože na to potřebují poměrně hluboké znalosti, aby ty věci mohly fungovat. My třeba s těma diskama, který řešíme pořád a tu síť, kterou taky řešíme v podstatě pořád, tak máme bohaté zkušenosti a jsme schopni zobecňovat ty naše zkušenosti, ty znalosti, které jsme získali někde jinde a u různých školení. Nicméně těch mobilních zařízení takové znalosti, abychom mohli udělat školení, nemáme. V podstatě máme nějakou základní představu, jak ty věci fungují, umíme nějaké věci sem tam jakoby vyřešit, ale nemáme komplexní znalosti na to, abychom mohli udělat školení na tohle téma. Protože jsme se tím nikdy jakoby pořádně nezabývali a ono to má i svá úskalí, jo, protože u těch telefonů tam největší problém je dostat z toho ta data. A z každého telefonu, když se podíváte třeba v Nizozemí mají krásný institut pro forenzní analýzu, je to mnohapatrová budova, stovky metrů čtverečních, plné analytiků, kteří se specializují na různé věci. A u těch mobilních telefonů, oni mají nějaký software, z hardware, v podstatě vám to i pomáhá, stojí to jenom nějaké miliony ročně na licenci. A k tomu prostě vyfukíte telefon, vám to najde, který to je typ a řekne vám, ano, připojte konektor číslo 24 a spustíte tento program a on podle nějaké zranitelnosti toho telefonu nebo nějakých servisních nastavení z toho ty data vytáhne a pak se dají analyzovat. A tohle je klíčový problém s těmi mobilními zařízeními, že my nejsme schopni vytáhnout ty data ze všech telefonů. Tudíž, když dostaneme třeba aplikaci k analýze, dobrý, pokud ten uživatel spolupracuje, můžeme se na to podívat, ale obecně, pokud dostanete telefon někoho, kdo nechce spolupracovat, tak se bez nějakých externích věcí nezvládnete na to, k tomu někdo dostat. To znamená, tu analýzu my v laboratoři tvrdíme, že neprovádíme, byť nějaké základní zkušenosti s tím máme. Prostě těch lidí, kteří by to uměli, není tady tolik a my nejsme schopni obsáhnout všechny ty oblasti v tom počtu lidí, které tady máme. To znamená, než něco dělat jakoby povrchně a tvrdit, že tomu rozumíme, tak ještě řekneme rovnou, ne, tohle to neumíme a tohle to prostě neděláme. No, to musíte pak mít nějakou konkurenci, která zrovna dělá mobilní telefony a nic jiného. Dobře, děkuji Aleši. Ještě tady ve slajdu vidím poznámku od někoho ze SÚKLu, Státního úřadu pro kontrolu léčiv. Zkusím u nás na SÚKL nadhodit, zda bychom mohli notifikaci přidání odebírání webu nějakým způsobem zajistit, nic ale neslibuji. Nicméně děkujeme, já si myslím, že každopádně zapojení více institucí do přemýšlení, jakým způsobem bojovat s kyberzločinem, je určitě dobré. Víc hlav, víc ví. Tak ještě tady mám další poznámky k analýze mobilů. analýzu autonomních aut po vás zatím nechceme, to je pěkné, děkujeme. Já bych měla takový apel na základě toho, co tady padlo, vlastně i těch dotazů a připomínek ohledně personálních kapacit, ať už NÚKIBu nebo vlastně kohokoliv, kdo je nějakým způsobem dotčen bobtnající legislativou v oblasti kyberbezpečnosti. Máme tady hodně připojených účastníků na tomto semináři z řad zaměstnanců vysokých škol, takže je to v podstatě takový jako
apel na vás. Produkujte prosím odborníky v oblasti kyberbezpečnosti, programování, správy sítí a systému. Ten trh je pořád nenasycen, je obrovský hlad po těchto odbornicích, nejsou. Přetahujeme se tady v České republice navzájem o ně a je potřeba opravdu tady tuhletu oblast posílit, jinak nám ti lidi brzy dojdou a ti stávající to nebudou zvládat. Takže jsme v tom všichni, každý je potřeba, aby přiložil svůj díl do té skládačky a nějakým způsobem do té problematiky přispěl. A tohle to si myslím, že by mohla být velká role právě toho vysokého školství. Tak, já děkuji ještě jednou, Honzo, za prezentaci. Časování máme tentokrát naprosto perfektní. A já zahajuji